Tak, dobrý den. Já jsem tady pochopil, že není běžné, aby kandidáti na funkci mluvili, ale my jsme sem přišli trošku pozvednout tu politickou kulturu. Takže dobré ráno všem. Já bych se chtěl představit jako kandidát. Mé jméno je Vojtěch Pikal, je mi 30 let, nemám ženu, děti, kočku ani psa a kandiduji na místo předsedu Poslanecké sněmovny. Myslím si, že mám pro tu funkci nějaké předpoklady tím, že vlastně předsedáním se v politice zabývám už asi 6 let, což mi přijde docela dlouhá doba, ať už se jedná vlastně o celostátní fórum Pirátů, kdy se předsedá nějakým 400 až 200 lidem naživo nebo na internetu, nebo jsem předsedal třeba mezinárodním schůzím Pirátské internacionály nebo Evropské pirátské strany, kdy se účastníci hovoří v angličtině, přičemž pro nikoho to není mateřský jazyk, jednací řád psali Němci a je přeložený do angličtiny a podobné zajímavé věci tam jsou, takže mám jako zkušenosti. A chtěl bych tu funkci vykonávat tak, že si myslím, že tady ta diskuze, která tady probíhá, by měla umožnit promluvit všem a ty rozhodnutí, která činíme, by vždycky měly probíhat podle pravidel, která jsou dána, ty mi přijdou závazná a ty pravidla jsou nástrojem pro tu diskuzi tak, aby proběhla demokraticky a aby byla otevřena všem. I když se nakonec neshodneme a i když nakonec prostě nějaká hlasující většina převálcuje nějaké jiné názory, tak ty názory by měly mít právo zaznít, protože jak jsem pochopil, tak tady do těch mikrofonů se nemluví k sálu, ale mluví se tady vůči kamerám a myslím si, že tady každý by měl právo sdělit svůj názor národu. To je asi všechno ode mě. Děkuji.